Jestli začneš ječet, taky po tobě. Ha? Dej ruce na volant. Dej ruce na volant. Dobře. Klidně seď. Proč jsi tu zastavil? Vymoči. Aha. Ale dělej rychle. Neblázni, kam tak pospícháš? Jedeme už spoustu hodin, byl bych už rád doma. Hned jsem tu. Pospěš si. Nastartuj. Co v ní? Pomalu. Pomalu. To je ono. Jedem. Čeho se bojíš, malá? Máme celý den. Nahoru. Ty! Ty! Budeš hodná? Ano. Ano. Jo? Ano. Tak dobře. Tak pojď. Moment. Pojď. Počkejte. No tak. Dobře. Prosím. Dobře. Tvůj pokoj. Tamhle. Děkuju. Moc pěkný. Poděkuj mi. Děkuju. Usměj se. Tak se usměj. Usměj. Sundej to, vypadáš jak čupka. Sundej to. Přece nebudeme takoví. Ah.
budeš hodná. Ano. Ano. Nezavírej tu pusu. Hezky mě políp. Hezky. Hezky. Řekl jsem hezky. Dobře. Řekni, miluju tě. Řekni to! Já tě miluju. Ještě. Hezky. Já tě miluju. Tak. Ještě. Já tě miluju. To je krása. Sladká. Sladká.